Vážení dámy a pánové, já vás chci přivítat u dnešní třetí epizodky, třetí části, třetího dílu na Game of Thrones neboli hra o trůny do Minecraftu. Vážení dámy a pánové, začneme, chtěl bych si povyprávět o, o nějakém menším situaci příběhu, co se mi teď nedávno děje, nebo co se děje stále, ale nebral jsem na to nějak moc velké ohledy až na dnešní den. Někteří z vás jsou moc milí, fanouškovský a moc vám děkuji za vaši přízeň, lajky a hezké komentáře. Ale samozřejmě, jak to známe, i mince má dvě strany. A druhá strana je, že jsou tady tací lidé, co mi píšou nehezké komentáře Uh, například tlustiochů, špekouny a tak dále a tak dále. Řeknu to takhle, já tyhle ty komentáře mažu, Nejde to z toho důvodu, že bych neunesl, neunesl snad nějaký ten hate, ale je to z toho důvodu, že ten hate není žádná, jak to mám vysvětlit, jsou typy hejtu, kdy vám řeknu, hele Juri, díve se, máš nějaký kila nahoře, myslím si, že bys měl ze sebe něco dělat, protože zníš jako sympatiák a asi bys nechtěl potom ve stáří třeba umřít chápu to a je to hate, ale zároveň je to něco, co vám jako radí do života, až svůj život trošku změníte. Na to není špatného, ale když vám prostě nějaký týpek, random šulin, napíše se šlusiok, zabíse se, nebo něco takového, tak... Upřímně, kamaráde, nemám potřebu se o tebe vůbec bavit, nemám potřebu tě vůbec studovat, prostě tě mažu a neodpovídám, protože takovýhle týpky prostě pod svým videem nepotřebuju. Tak, to by bylo vše, teď se vrhneme na dnešní epizodku. Dneska se pustíme do, samozřejmě, Tinker's Construct e, PC. A k tomu ještě si začneme vařit naše první, e, první odvary, neboli první lektvary. E, určitě znáte odvar známý jako odvar z makovice, nebo také makové mléko. Takže... Bez dalších keců jdeme na to. Makové mléko samozřejmě se dělá z popí, což je docela popíčí. <laughs> Každopádně po minulé epizodě jsem si už, jak si můžete všimnout, vyboostoval, vyboostil, vyupgradil svoje věci. Mám tu <laughs> vidle. <laughs> to musí mít správný pezant vidle, protože já jsem taky z vesnice. Milk of the poppy. renegeneration, -re regeneration, Nádhera. A jdeme vařit. <laughs> Každopádně milk popí nebo makové mléko, když dáte na ten nejvyšší stupeň e, líhovářství nebo nejvíc to necháte odležet, tak má až na 12 minut regeneration. Což kámo, jo, chceme. Ale ještě jeden koktejl budeme chtít. Jeden koktejlíček. Je. Yeah. Pardon, já jsem, já vždycky zapomenu se hodit do toho dolů. Uh, já neumím prostě Zapomenu, kámo V pohodě, sorry, sorry Ale nic nového se nedělo uh, Prostě jsme Udělali drink Dali jste šest těch a tři vody šest uh, popí Tak, a ještě potřebujeme jeden drink Jo, plaintein Plantain chceme taky Jenže z toho se to, to, se dělá trošku jinak Plaintein, že jo Jo, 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 my potřebujeme totiž Plaintain ten nebo teda jiný. a ten si naj ten najdeme na Warp Waymeet, bráško. Na Warp Waymeet, když se přesuneme, tak vidíte, že tady už vznikají nějaké obchody. A je tady bordel, hm. který vezmeme, hm. je to přece jenom dřevo. Tak, tady vznikají už nějaké ty obchůdky, tak se na ně můžeme rovnou podívat. Walter Lord Smithy, kovářství, takže tady když budete chtít něco vymaxovat a nejste zrovna zručný kovář, tak se můžete zajít. Potom tu máme klasický asi obchůdek. Hmm. Hospoda u žabžulí. Jo, takže hospoda. Jo, klasická. Jo, údolí. No, tady se ještě asi teprve tvoří nějaký styl. Zatím nic na prodej. Ještě je tady nějaký obchod? Myslím, že tamhle něco vidím. A, ah, nějaký stánek. Co pak je tady stánek? A tady se vytváří druhý hned. Mavril Claim. Aha. Obchod tu špinavého Boltna. <laughs> posezení. A kde je tady posezení? Je za rohem. Posezení je za rohem. Ježíš, Bože, a co se tady prodává? Uh, potent plate and barrel A etanol <laughs> What? bych lastal etanol Já potom tam půjdu Tak smít Jo tady tohoto chlapíčka chceme uh, Tohoto přesně potřebujeme A kolik to stojí? Lapis Jo tady je lapis a lava krystal Lava krystal je za Kulík 12 krát 4. Skoro 50 litrů, kámo. 50 tisíc za láva No. Máme, do budoucna máme asi co dělat. <laughs> Každopádně my chceme tohleto. My potřebujeme Plaintain. on ten Plaintain je stejný, jenže problém je, že Plaintain ten konkrétní, ten 206 lomeno 2, tak ten nepotřebujeme, ale ten dokážete sbírat, že mi potřebujeme jenom 206. Uh, ty z vás, kdo tady hrál, tak ví, o čem mluvím, ty z vás, kdo neví, jo, tak to určitě později pochopí, jo. Oh. Nazdar, Plantain. No, dáme ju třeba sem do prostoru, tak. Mm. uděláme základní jenom troj. Protože se s tím nebudu srat nějak. Tak. Hop, hop. Tak, nepotřebujeme samozřejmě rohy. Rohy jsou nám na hovno, tam musí být důležitý, aby spodeky stěny byly takhle s ohraničení tím blokem, co chceme. Tak, tady dáme Uh, kontroler Klasika Sem dáme ty drainy tři Tak A! Ah, už by měla být funkční Jo jo Teď už je funkční tu mechylu Tak když tam spadnu Tak už by to... Jo ale nemáme palivo Takže mě to nic dělat nebude Takže potřebuju ještě lávu Tomorrow Teď už máme samozřejmě Naše palivo takže si ho tady hezky naskládám. Hups, palivo, na jednu stranu, na druhou, ještě jednu, ještě jednu. Poda, Paliváváme dost, zatím. Nemělo Ne, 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 kámo, to už bude fungovat. Když tam zůstanu, tak to funguje už, ne? Nebudu skákat radši. No, ještě potřebuju dva, to bude stačit zatím. No nej to nádherný, nemusíte komentovat nic. Nádhera. Tak. To se netrefi, teda o jedno. Tak. A dolů dáme ty černý, sice to je zbytečný plítvání, ale nevadí. To potom využijeme na indy. Teď to děláme jenom jako design. Takové, jako aby to nevypadalo zase tak hrozně. Tak, a já potřebuju ještě tady dvakrát. Kde máme? Dvakrát, jednou, dvakrát. Tak, hotovo. A máme to. Jo. Dobré. Tak, teď samozřejmě potřebujeme dolívku. Hops, hops, hops. Jedna dolívka, druhá. Jsem udělal moc zbytečně. Teď teda potřebujeme jeden stůl, druhý stůl. To dáme doprostřed na bločky. Tady dáme zatím na bloky. My to samozřejmě budeme dělat víc, ale necháme to tady zatím. No. To ještě vlastně nebudeme potřebovat, tak to zničíme si můžeme udělat indy a v tuhle chvíli je to všechno a od tohle budeme potřebovat na indy takže si to dáme semhle třeba a Hotovox. teď to můžeme rozjet, potřebujeme tam dát aluminium bráz. protože my to nebudeme dělat ze, zlet ze zlata protože odlitky můžete dělat buď to ze zlata, zlatý odlitky, anebo z alumínia nebo asi z hliníku se tomu říká možná Aluminium je hliník, podle mě. A teď mi potřebujeme ten aluminium, a na to potřebujeme tu knížku. Já si teď nejsem jisté, jak se to tam dělá. Která to je? Materiál? Je to ono? Jasný, tady už to vidím. Aluminium bráz, takže potřebujeme tři aluminia a jeden kopr. Tak to je pohodička. Tři alumínia tady mám a jeden kopr. Nemám klasický, já tam nechci dávat ten. Ten, já tam chci dát ten Tinker, ale Tinker asi tady nevidím, jo, je tady Tinker, tak tam dáme Tinker, až tam nedáváme ten klasický, protože klasické se hodí tady na, na měďáky, tak, Alinium, Aluminium Brass, počkáme, než se to udělá, a připravíme si zatím to, co chceme odlejt, knížky zatím dáme sem, a kladívko a tady tyhle ty hovadiny. Vlastně na sekerku a na kladívko a na lopatku. Navíc ani nepotřebujete. Tady ty základní tři nástroje si s tím poradíte, protože lopatku budeme potřebovat na to, abych si rozkopal všechnu tu hlínu. Kladívko třeba natěžený a sekera samozřejmě logicky na, na, to, aby zkosila celý strom. <laughs> tak. Já mám hrozně rád, když dáváte tým Windows, aspoň tam vidíte, co se tam děje, vidíte? Takhle se jako kuk, kuk. Co ti jebe? Ty z vás, co hrají na Game of Thrones, mě můžete napsat, na jakého bosem příště máme jít? Prosím vás, přišli tam nějaký normální odpověď, jestli tam uvidím Frejovce, nebo jiný těžký bose. Tak vás nakopu do <laughs> jo? E, musíte to vypočítat tak, že to hraju já, tím pádem ta hra je automaticky e, těžká. <laughs> jo, takže si to vypočítejte. Tak co už je to víte, to je na kámo. Aluminium, ještě kopr. O tam ten kopr, práško. No, tak šup. A, ah, nádena. Takže šup. Ještě ingot budu potřebovat. Jeden ingot. Dej mi ingot. Jeden ingot. Nějaký ingot šéfe, tady zlatý třeba. Tak, hops. Už nebudeme potřebovat. Hops, hops. Tak. Hops. Hops. Máme odlitek, máme odlitek. Ještě ten odlitek a ještě zlatá, odlitek jo akorát nám zůstal jeden, aluminium bras to můžeme vylejt a použít na někdy jindy tak už se nám to nevleze, takže to nastrkáme sem hops, hops, hops hops, aha, to tam nedám to dáme jako do bordelu tady. Jako a nevím, co stají tímhle, tohle se podle mě nedá normálně zničit. Já, já vždycky potom jdu random někam na mapu, tam to zakopu někam, zahodím a nechám to tam <laughs> jako takové, jakože odpad. Protože ono to nejde, myslím, zničit, e, že to zapálíte. <laughs> Takže já to někam ní pohodím vždycky, ale Pšš. Tím pádem, teď, vážení dámy a pánové, můžeme pokud si to dobře pamatuju, udělat dobrý věci. 14, ten má lepší. A mining speed má 14, kobalt. A ten má jenom 10. Ajajaj, tady si někdo... No, jdeme do kobaltu, bráško. Jdeme do kobaltu. Kámo, ale toho kobaltu budeme potřebovat hodně. Já budu muset za těžít, jít těžit, bráško. To kobaltu budeme potřebovat ta ranec. Tadyhle už trošičku Ničím z přírodu, ale obyčejnou lopato to je nic moc, jo, to, to trvá prostě takhle po blocích. Takže až bude mít 9, 3x3, tak to pojede. A tady dokola už to pomaličku dělám. A když se podíváme, tak tady, samozřejmě pod nama, budou pezenti, uctívat krále Jurovsa. A celý tady bude ležet náš krásný hrad s tím, že bude potom mít různé vlastně prohloupit do té jeskyně dovnitř, takže bude mít takovou pod sebou jeskyňovou a dá se říct takovou skladovací místnost, bylo tam sklady, všechno možné a tady nahoře prostě povedlo tak hrát dokola s různýma výježma a tamhle tamhle naproti potom povede takhle most takhle mostík s tím, že půjdou takhle schody nahoru tady náš krásný hrad bude. Tady povedou takhle schody a tamhle se napojí most. Takže bude to nádherný, bude to nádherný, bude to topovka a budu tady samozřejmě vládnout já. Každopádně vážně, dámy a pánové, to by pro dnešní epizodu bylo všechno. Dnesní epizoda byla taková spíš stavěcí. Příště nás čeká opět nějaká ta akce, reakce, šmídlování, zabíjení a tak podobně. Takže budeme nějaký úkoly plus na nějaký boss fight. Takže dejte like, odběrte český komentář. A zase někdy. Čus.